Hezký den, přátelé. Dnes s vámi budeme sdílet článek s názvem Trhy a analýza konkrétních titulů, který pro vás sestavili naši průvodci Boček a Vybíral. V článku se dozvíte o metodě s názvem Analýza konkrétních titulů, která vám umožní stanovit odhad vnitřní hodnoty příslušné akcie. Jestliže se tedy zabýváte investováním a trápí vás otázka, zda je daná akcie společnosti na trhu, která se prodává podhodnocená či nadhodnocená, tento článek je přesně pro vás. Protože se v něm dozvíte o přímém stanovování vnitřní hodnoty akcie na základě oceňovacích modelů. Jestliže je to tedy vaše téma, neváhejte kliknout níže na odkaz pod tímto videem a přečíst si celý článek. Přeji vám hezký den.